Takže dobrý den, já se jmenuji Vojtěch Jeřábek a představím vám svůj projekt denního centra nocleháren pro lidi bez domova v Praze na Žižkově. Nejdřív rychle úvod něco o bezdomovectví. V České republice bezdomovectví, jak ho vnímáme teď, v podstatě existuje až od roku 89, tedy po revoluci, kdy předtím za bolševika byla povinnost pracovat a pod trestným činem příživnictví, tedy bezdomovectví de facto neexistoval. Dneska jsme všichni odpovědní a svobodní, takže to je mnohem jednodušejc. V České republice žije podle odhadu 30 lidí bez domova, z toho v Praze jsou to 4 000, 2,5 jsou jední bezdomovci, tedy ti, které tam ještě identifikujeme, a 15 z nich jsou skrytí, tedy ti, kterým se to bezdomovectví daří skrývat. Ohroženo je potom dalších 25 000 domácností podle odhadů. V současnosti jsou k dispozici 4 nízkoprahová denní centra s kapacitou 500 osob a 5 nocleháren s kapacitou celkovou 367 lůžek. Čili vidíte, že je tam poměrně velký deficit v kapacitách tady této služby. Jak u nás funguje systém sociální péče? Pokud tohle je ulice, tak můžeme dělit na dva druhy poskytované služby. A to jsou ty pobytové nebo ambulantní. Je to taková dlouhá řada na sebe navazujících institucí, dalo by se říct, který tedy umožňuje kontinuální proces integrace krok po kroku. Problém je, že u nás to si nikdy tohleto celé se nepostaví, neprojedná a nebude to fungovat maximálně v Praze, ale ani tady zatím odsud vejš už prostě to neexistuje. V současnosti se v vyspělých zemích začíná prosazovat housing first koncept, kdy vlastně všechny tyhle ty služby, které akorát vytvářejí geta a segregují ty sociálně slabší, se prostě zruší a po tom prvním kontaktu se svým pracovníkem, jakém slouží denní soupravní centrum nebo noclehárna, se ti lidé přesunou přímo do bytu obecního, kde pak navštěvuje ten sociální pracovník a pracuje s něma na nějaké té postupném přechodu zpátky do společnosti. Takže z toho důvodu, když jsem vlastně přemýšlel, který stupínek na té škále typologické řešit ve svém diplomu, tak jsem si vybral tohleto, protože s těma dalšími stupněma už nejsem stotožněný, že by vlastně měli vůbec fungovat. Takže co to je? Denní centrum, noclehárna a k tomu přidané služby. To je zadání mé diplomky. Kapacitu jsem zvolil 30 lidí v denní centru a 30 lidí v noclehárně. Ta velikost vychází z nějaké optimální velikosti obecně pro sociální zařízení a vlastně odráží se, nebo tato kapacita je zmíněna v koncepci řešení bezdomovectví, kterou Praha loni schválila, takže z toho nějak vycházím. Co to je denní centrum? Můžu tam odpočinout, dostanu tam najíst, můžu tam prostě být přes den, v noclehárně se spí, taky se tam dostává jídlo. Tyhle ty věci obě dvě samozřejmě mají nějaký části, které můžou sdílet, to je sociální zařízení, úschovna věcí. A dále potom k tomu přidávám ještě v tom programu další složky, které se v Praze nedostává pro lidi bez domova, čili lékař, zubář, psychologická poradenství, bránovaná, jestli čistého zločinu vztah a vyprát, tak tam jsou samozřejmě nějaké kanceláře technických sociálních zaměstnanců a kotec tam pro zvířata. Nějaké cíle, na které jsem mířil tím svým projektem, tak je vlastně přijetí těch lidí bez domova ve společnosti. Dát jim soudobý dům, dát jim najevo, že jsou součástí té společnosti, identifikovat jejich potřeby, vyřešit to, že tato stavba, kterou okolí nebude mít rádo, musí nějak fungovat, musí být posazena na své místo, musí být pokud možno maximálně utilitární, nemá naopak vzbuzovat pocit nějak velkého domova a hledat teda jako ideální podobu této typologie, protože u nás se takový domy vůbec nestaví a obecně ve světě je to poměrně ojedinělý zadání. Tedy kde to staví? Tohle jsou současný denní centra, které v Praze fungují, jak vidíte v podstatě v centru a jedno v Holešovicích. Tohleto červené, co přiskočilo, jsou noclehárny.
A tady tyhle ty modrý kolečka a žlutý jsou místa, které zvažuje ta nová koncepce bezdomovectví v Praze. Já jsem si vybral tuhletu jádrovou část Prahy s tím, že svou stavbu umístil ten pozemek a to na Žižkově v sousedství stadionu Viktorky. Proč si myslím, že je to dobré místo? Jednak se nachází v podstatě těsné blízkosti hlavního nádraží. Člověk tam za 10 minut pěšky dojde. Všichni víme, jak je to s koncentrací lidí bezdomova v prostoru hlavního nádraží a vůbec tady v této části Žižkova. Proč tady to místo vlastně vypadá takhle? V roku 1920 zhruba tady byla pražská plynárna, která potom před druhou světovou válkou se zbořila. A vlastně nikdy tady ten blok, který tady načatý, nebyl dostavený, nikdy tam nestál. Zároveň ještě v současnosti je tam poměrně složitá majetková situace, kdy fotbalový klub, který se skládá ještě ze 3 různých akciovek a město, se různě přetahují o ty pozemky, které tam momentálně jsou k dispozici a vlastně neví se moc co s tím místem. Takže já jsem si vytvořil takovou hypotézu, že prostě město se domluví s tím soukromým sektorem a umístí tam tu stavbu za nějaký protislužby, jakože zkvalitní to okolí toho stadionu. Tady jenom ještě další důvod, proč si myslím, že to místo je vhodně zvolený. Seifertova ulice je nejrušnější třída žižkovská, je tady fragmentovaná zastávka tramvaje, díky VŠE, tady proudí davy studentů, je tady živý parter všude kolem. Pak je tady to hřiště a parčí, kde jsou pejskaři a už i ti bezdomovci se tam v současnosti potřebují. Jak jsem to teda navrhnul? Tohle je to místo, jak vidíte, poměrně neučesaný. Tohle jsou fotky okolí, kde já jsem se teda koukal, jaký specifika má ten Žižkov, tato parcela, strmej svah, zále těch bloků, ty obslužní budovy, které tam vyhřezávají, ten fotbalový stadion, je to severní svah, čili ostrý protisvětlo. A hledal jsem nějaký atributy, které by podle mě ten domov měl splňovat. Že by měl chránit před povětrnostními podmínkami, i vizuálně tak působit, něco slibovat, něco naopak ne. A takhle vypadaly moje první úvahy, moje první obrazy, čeho bych chtěl dosáhnout. A takhle to nakonec dopadlo. Teď když to vezmu takhle ze široka, tak tady naše do plánu vidíte, že to umísťuji k ulici Krásové, ten svůj objekt. Jak já čtu to území, tak se dá rozdělit na takový 3 plány. Ten nejnižší je ten park před tou Viktorkou, druhá výšková úroveň, potom tvoří ten můj dům a stadion, to jsou tedy do toho středního plánu, a třetí plán vytvoří záda toho bloku. Tady je vidět vlastně, jak tam jak s ním koresponduje ten můj dům, jak jsem ho tam ve výsledku osadil. Tohle se Seifertový a tady je ještě výpohled od stadionu, jak ten dům sedí v tom svahu. Pokud se koukneme na situaci, já to území, které bylo předtím nepřehledný, byla tam taková halda hlíny, jsem zarovnal, aby ten svah korespondoval s tou svažitostí té ulice. Tady jsem nechal to území přesně, jak bylo. Znači tady zůstává výjezdní stanoviště sanitek a zároveň ten svůj dům jako odděluji od tohoto obytného bloku, který tady má okna, aby se ty dvě věci vzájemně snesly. Kolem toho domu pak dělám se utilitární parkoviště ve svahu s nějakým radískem, kterého se dá koukat na ten stadion taky. A tadyhle tu plochu, kde byly doteď pouze křoví, tak zpevňuju a zůstává se nějakou nástupní plochou pro ten stadion, který pak tady má zahloubený svou vlastní část z hospody, která už tam momentálně je. Tady je to ještě možná vidět, protože zde je ta ulice Krásová, můj dům, parkoviště a takhle tady funguje ten stadion, že tady má hospůdku teďka momentálně. Tadyhle je to vidět z tačí perspektivy.
Teď principiálně jak ten dům funguje. Vstupuju na takovou, dalo by se říct, pavláč, projdu pod vodopádem a dostanu se na dvorek, kolem kterého je obtočená chodba, prostě takový klášterní princip. Proč to tak je? Vstup umístil směrem k té cyferce a k tomu MHD z čistě praktických důvodů, že z tohle směru je pod největší kontrolou těch okolních domů a těch lidí, co tam prostě chodí a ten dům je takhle hlídaný. Zároveň do té ulice Krásovy ty okna jsou umístěný tak, že když jdu pod tím domem, tak vlastně nevidím dovnitř, abych tam neokounil úplně, abych to nedělal akvárium, ale zároveň, když přejdu ulici, tak už tam dovnitř můžu nahlídnout a vím prostě, že tam neděje nic, s čím nesouhlasím, nebo nic, co by mě štvalo. Vstoupím dovnitř do toho atria a tam naopak mám přehled o celém rozložení té stavby, vidím, do čeho jdu a zároveň mě může kontrolovat ten zaměstnanec. Tady bylo ještě popsaný jenom jednoduše, že tady zastupujeme lékař a kotec, a tady denní noční část společná a nahoře jsou zaměstnanci. Tak, tohle je zákres z rohu té Seifertky a Krásovy. Tady v podélném březu vlastně vidíme, jak je ten dům osazený do toho terénu, že tady jak to poměrně strmě klesá, tak tady je na jedné straně trochu zabořený, na druhé straně z toho čouhá tou pavlačí. Tady vidíme ten dvůr, který je takovým srdcem toho návrhu a je tam vlastně z toho důvodu, že tento dům přitahuje určitý druh klientely, která může mít problémy a bude mít problémy se svým okolím, takže je tam možnost čekat na tu službu prostě na tom dvorku, že se netvoří fronty před tím domem. Takže snižuje ta konfliktnost. Tohle je vlastně ten dvorek, který vidím přímo do jídelny, prohlížím tím merákem a vidíme těch postranních chodeb, takže prostě tuším, co mě čeká. Tadyhle je detail fasády, vlastně ten dům je celý řešený pomocí plechových šablon, takových myslivecko-šedivých. A spodek je pak prostě transparentní prosklení té chodby. Z ulice naopak vlastně je ten dům zamýšlen, byl jako absolutně minimálně obytný zvnějšku, čili inverzní sokl, šikmý parapety, aby se nedali poplavat láhve, třeba nic. Snažím se vlastně tímhle tak jako trochu regulovat, co se kolem toho domu bude dít. Tadyhle teda už se vstáváme k půdorysu, kdy ten dům funguje teda na principu těch chodeb kolem toho hlavního dvora, čili vlezu. Tady je společná chodba a pak chodba denního centra, která je tady. Tady můžeme vidět, jak to vypadá. A chodba noclehárny, kde jsou jednotlivé pokoje v přízemí, menší pro 4 osoby a nahoře potom se nachází kapacitní místnost pro dalších 12 osob. Takhle vypadá standard toho pokoje. U té společné chodby je navěšená jídelna, technické zázemí s kuchyní a sociální zařízení pro ty lidi bez domova. Při záchranné sprchy, tohle je ta jídelna. Ještě tady jsem zmiňoval u vstupu jako test, kde můžu zanechat svého mazlíčka, než vlezou dovnitř. A tak je tam zdravotník, který je zvlášť, protože do tohohle zařízení se nedostane úplně každý, musí splnit nějaké podmínky. Takhle já si myslím, že by ta péče měla být dostupná úplně pro každý, kdo tam dojde. A poslední věc nahoře jsou zaměstnanci, kteří mají svou vlastní uzamykatelnou chodbu, i svůj vlastní vchod, takže můžou nerušeně přijít do té práce. Nemají své kanceláře, které si vodí na pohovory ty klienty a pak tady mají nějaké svoje vlastní zázemí a že jsou kanceláře. Takže to je všechno. Děkujeme. Na Vojtově práci oceňuji opravdovost přístupu. Vojtu znám jako člověka s vyvinutým sociálním citem. Projektu předcházela
velmi podrobná a nejen formálně rozdělená. Někdy se člověk musí tragickým věcem smát, aby se nezbláznil. Vojta si nevybral téma lidí bez domova z bazíru, protože je to módní. To víc mě překvapil kontrast návrhu s vážností původní Vojtových úvah. Bezdomovectví je problém, který nás bude provázet neustále, ale paradoxně to není jen problém, ale i přínos. Někdy nám, přizpůsobivým, ukazuje, že se přizpůsobit někdo neumí, anebo nechce. Musíme si tak odpovědět na otázku, čemu a proč se přizpůsobujeme. Od stavby určené bezdomovcům bych očekával utilitárnost a neokázalost. Paradoxem je, že Vojta na referencích ze zahraničí v průběhu rešeří ukazoval stavby, které se publikují a mají sklon téma interpretovat, romantizovat. Vím, dům pro bezdomovce za souseda nikdo nechce. Proto asi vypadaly stavby rozhledně jako mateřské školky. Není náhoda, že nejkapacitnějším zařízením pro bezdomovce je momentálně v Praze loď, která kotví na Vltavě, území nikoho. Stejně tak by mohli spát v raketě. Diplomní projekt je stále akademická úloha a tedy bych si dal velmi záležet na tom, abych ukázal, že romantismus či maskování problémů je nadbytečné. Vím, že teď do toho projektu je svůj názor, jak jinak. V mých očích Vojta navrhl dům, který není špatný, ale je výlučný. Je výlučný s tvarem, je výlučným materiálem, detailem. Je kusem umění, byť uměním tvrdým a zároveň uměním dekadentním. Předpokládám pokračování. Přestřižení pásky tohoto luxusního zařízení pro bezdomovce by se určitě udal na jeden primátor. Je moc pěkné. Nezajímá odlišná poloha. Zařízení pro bezdomovce jako standard, jako běžná věc, jako součást našeho života. Žádná sláva, ale rozhodně také žádná hrůza. Běžný servis, třeba benzínová pumpa. Zde se filozoficky neshodneme, ale je možné, že to není o filozofii, ale o neodhadnuté nasazení úsilí do diplomního projektu. Je to téma k diskuzi. Součástí zadání byl i výběr místa. Místo je podle mého názoru z mnoha důvodů, že vší slova smyslu vybráno skvěle. Dobře místo znám. Určitě i o něm vznikne diskuze. Speciálně pak v souvislosti s dostavěním bloků. Úloha související s bezdomovci je vlastně i teoretickou prací o tzv. Mezimístech, tedy o rozhraních, která lidi bezdomova intuitivně využívají. Kteří lidé bezdomova intuitivně využívají. Oni se totiž nehromadí na každé stanici metra, ale jen na některých. Nespí rádi v každém parku, ale jen v některých. Tohle je subtilní téma a úvaha nad ním v projektu nechybí, ale je zjednodušen. Vojta navrhl noclehárnu a denní centrum jako rajský dvůr, do kterého se dá vstoupit a problém se znepokojováním spoluobčanů je vyřešen. Ze dvora se celkem logicky dá vstupovat, kam je potřeba, a zároveň dvůr znamená jistou míru sounáležitosti, což vyvolává další otázku, jestli je to správně. I tak dvůr je velmi silné pěkné téma. Abychom si rozuměli, navržený dům se mi líbí, estetice rozumí a je mi velice blízká, jen polemizuji. Estetika se totiž zdá drsná a pragmatická, ale odhaduji, že se jedná o architekturu, kde se sakra záleží na detailu. Kritizuji mírnou neobratnost při vložení objektu do svahu. Na jedné straně vzniká vstup do dvora zbytečně vysoko a na druhém konci dále stoupá do administrativní části. Závěrem. Vojta zpracoval projekt, který mě nutí mnohem k dalšímu a osobnějšímu zamyšlení, než je vhodné a než je vůbec možné tady. Vážím si Vojtovy práce, nebyl to banální půl roka banální komunikace, ani banální úvahy.
Za výsledek ale bohužel dávám C. Děkuji. Dobrý den. Jenom Petr Pinka se přečtu oponentní posudek tuto práci. Projekt nukleárny pro lidi bez domova, případně spojený s denním centrem, je pro mě osobně měla intimní výzva. Každého možná někdy přepadnou temné myšlenky, co by se mohlo stát, kdyby. Já se proto v rámci tohoto posudku tématem zabývám a nahlížím za něj blízka. Za toto autorovi velmi děkuji. Diplomní seminář autora je vyčerpávající analýzou problémů, včetně historických, společenských i typologických souvislostí. Nikoliv s humorem jsem se tázal autora, zda v rámci semináře neuvažoval o noclehu na lodi Hermes, kotící na Vltavě. Často na lodí přijíždím po Štefánikově mostě a skoro vždy alespoň vteřinu pomyslím nad kvalitou svého života s díkem, že je, jaký je. Autor zvolil pro svůj projekt virtuální okolnosti, tedy existenci koncepce řešení problematiky bezdomovectví na magistrátu, s tím spojený pronájem konkrétního pozemku v sousedství stadionu Viktorie Žižkova. Přijmu autorovou konstrukci, že pozemek byl zadán magistrátem. Dovolím si však komentovat autorem prezentovanou vhodnost tohoto pozemku pro danou typologii. Ačkoliv dnes je pozemek jistě zanedbaný, považuji ho za velice lukrativní v samotném centru města, v sousedství Vysoké školy ekonomické, Zajchatovy ulice, hlavního nádraží, radnice Prahy 3. Typologie nukleárny sebou nese samozřejmou koncentraci lidí bez domova v okolí stavby a postupné zabrání přilehlého teritoria v pozitivním i negativním smyslu. Přes dlouhou úvahu nemohu s jistotou vyloučit, že umístění této problematické typologie mimo střed města, respektive mimo tak vizuálně exponované místo, by nebylo vhodnější. Autor snad úmyslně staví budovu na oči a dává jí jakýsi význam symboliku. Ukazuje problémy, které budova bude samozřejmě mít. Zastávám názor, že tato symbolika k této typologii nepatří, respektive je-li dáváno do návodu na úkor efektivity, ekonomičnosti, utilitárnosti a alpidárnosti výsledné stavby. Téma nenápadnosti versus nápadnosti je dle mého názoru zásadní částí konceptu řešení urbanistické roviny. Osobně bych se rozhodl pro nenápadnost. Autor se však pravděpodobně rozhodl pro nápadnost, prezentaci a otevřenost. Dům umístěn s velkým předprostorem před hlavním vstupem do Zajchatovy ulice. Používá pro symetrickou fasádu se zvýrazněným středem, tedy architektonické výrazové prvky, které objekt viditelný. Neuvádím tyto postředy jako kritiku, spíše předkládám téma pro diskuzi a vysvětlení. Naprosto zásadní, možná důležitější než vnitřní členění, považuji naplní stavby na své okolí a nejbližší vazby s městem s lidmi. Sám autor v zadání diplomové práce používá větu, cituji, důraz bude kladen na čitelnost a bezpečnost veřejného prostoru, citové obsazení domu do kontextu. Řešení však autor nepředkládá. Prostor před domem je popsán jen jako schodiště a stará rampa z parkoviště, prostor za domem není řešen bohužel vůbec. Projekt poskládá plán okolí stavby, dle mého názoru tak důležitý. Soustředíme se tedy na provoz vnitřní. Velmi logické a příjemné je použití vnitřního dvora, ve kterém se budou lidé bez domova koncentrovat a uleví se tak prostoru před noclehárnou. Hůl považuji za nejsympatičnější prvek návrhu. Další členění provozního schématu je v celku jednoduché. Jednotlivé sekce, denní, noční a zaměstnanci jsou řazeny logicky okolo dvora. Ačkoliv vnitřní členění lapidární a na první pohled funkční, jsou patrná některá provozní řešení, která nejsou řešena ideálně. Celku jasně je oddělen provoz veřejný od provozu zaměstnanců. V rohu půdorysu se však nachází blok, který v sobě kombinuje kuchyň, technologické zázemí, sklad potravin, sklady odpadků, prádelnu, sklad prádla, záchod a podobně. Vše v jednom celku s průchozí prádelnou pravděpodobně. V dané typologii předpokládám jasné řešení a pohyb odpadků ze všech částí půdorysu k odpadní nádorům. Tyto však projekty vůbec nejsou, stejně tak jasně vymezené sekce a trasy pro špinavý provoz nebo trasy pro zásobování potravinami. Výrazným prvkem půdorysu je dvojice místností zaměstnanců pro kontrolu pohybu po objektu. Místnosti mají výrazné prostorní obchody. Ačkoliv jedna z těchto místností přiléhá k velkým společenským místnostem, optické propojení k těmto místnostem chybí.
blok vstupu do objektu postrádá jakékoliv zázemí pro lékaře, šatnu, denní místnost a podobně. A napojení a ostatní provoz zaměstnanců je navíc možný jen přes venkovní důvod. Řešení půdorysu přízemí a půdorysu patra je řešeno nezávisle na sobě. Autor libovolně umístuje hygienická zázemí v plánech bez technologických souvislostí. Vertikální napojení nad sebou není zamýšleno. To je počítáno dřevěnými stropy bez pohledu a možností horizontálních rozvodů infrastruktury. Uvedené výtky nejsou zásadní, bylo by možné je v další variantě návodu vyřešit. Nyní však stráží včelku jasné a čisté řešení půdorysné dispozice ekologizace. Materiálové řešení uvozuje pouze z osobního komentáře autora. V projektu není nikde specifikováno. Dřevěná konstrukce s viditelnými konstrukčními prvky je velice příjemná, místní prostředí působí přivětovaný milé a měkce. Je mi však velmi líto, že autor abstrahoval od jakéhokoliv řešení konstrukce stavby. Zděné příhradové nosníky jsou uložené pouze na obvodových stěnách. V praně vnitřního dvora v místě skleněných stěn levitují. Stejně tak dřevěné právové stropy pod podlažní částí nejsou nějak podepřeny a uložení dvore podlaží na nechcené stěny není řešeno vůbec. Mám obavu, že zanesení konstrukční logiky do půdorysu a řezů by se půdorysné a architektonické řešení stavby značně změnily. Nejsem si jist, zda jsou předmětem oponentního posudku podobné výtky, ale zásadním způsobem postrádám standardní součástí architektonického projektu. To je označení názvu místností, uvedení plošných výjimek, debatu, pohledu na stavbu ve velkém měřítku, technickou zprávu popisující provoz, stavby, architektonické materiálové nebo konstrukční řešení. Četba a studování architektonických plánů autora je tak jako osobní schůzce a vysvětlení značně stížená bez osobní prezentace skoro nemožná. Prožitkuje pojatý autorský text také nelze považovat za autorskou svobodní zprávu. Práci Vojtěcha Řábka doporučuji absolutorium a hodnotím skupně C. Zdá se mi po prostudování autorova diplomního projektu, že velmi kvalitní práce započatá diplomním seminářem v průběhu tvorby vyvrcholila v době vzniku základního konceptu. Následné řemeslné dokončení finální fáze s prezentací však bohužel nedostaly potřebnou péči. Děkuji. No, a vy poradě budete mít se vyjadřovat tak trochu na přeskáčku dvou oponentům. Pokoušel jsem se to vysvětlit do nějaké logiky. Takže k tomu výběru pozemku. Jednak jsem vycházel z té koncepce a zvolil jsem si prostě, že to chci dělat v té jádrové části Prahy, kde si myslím, že to je nejvíce potřeba. A proč padla zrovna výběr pak na tu Viktorku? Jednak, jak to území čtu já, tak si myslím, že tam stačí jako úplně malej zásah do toho území, který je poměrně nepřehledný a bude jako hotový, že je můj názor, že prostě tady se nemá dostavovat žádný blok, který tam nikdy nebyl a podobně. Myslím si, že tímhletím domem, který to okolí snese, protože je poměrně rušný, je tady živej parter všude kolem, je tady VŠE, je tam dobrá kontrola ještě od toho stadionu a navíc tam jsou teďka složitý majetkový spory, který asi brání nějakému efektivnímu využití toho pozemku. Tak jsem si zadal tu tezi, že město se s magistrátem dohodne, protože vydal už konec konců tu koncepci řešení bezdomovectví, chce tu otázku řešit. Takže v rámci těch parametrů, které to zadalo, kde chce, jak kapacitní stavbu, takže by podle mě na to přišlo jako ideální místo. Výlučnost architektury. O tom jsme s Michalem vedli tak nějak polemiku celý semestr a mě na tom, nějak se prostě na tom místě mi ten hrák nepřijde zase tak výlučný tou formou. Prostě v souvislosti tady s těma věcma a s těma siluetama, co tam jsou a tak. Co tomu dodá na tu výlučnost je ten materiál, který prostě je nějakým mým osobním autorským vkladem do toho problému a
asi ho nedovedu ho zdůvodnit jinak, než že z těch parametrů, co jsem si řekl, že ten dům má zvouzet jednak v těch dvou bezdomovech, jako, že to je prostě dobrý přístřeší. Na druhou stranu, že ten dům je vlastně nějaký vetřelec ve svém okolí, je prostě z principu divný těma lidma, kteří se tam zdržují, kteří do něho chodí. Tak jako z toho mi vyplynul prostě pro mě osobně, že ten dům musí být takový šupinatý. A to je důvod, proč ten dům tak vypadá. No. A vlastně ty lidi, co tam chodí, tak chodí do nějakého specifického domu, o který, ať už bude vypadat jakkoliv, tak lidi budou vědět, že prostě tohle je ta ubytovna toho bezdomovce. A myslím si, že on se prostě tím, jak je nakonec ten dům postavený, se si může vybrat, jestli si tady vleze na tu pavlač a de facto se jim vysně, si tady s touhletou architekturou symbolickou za zády, a naopak se chce skryt v tom dvoře. A myslím si, že to je asi tak jako jedna z mála možností, jak jako architekt můžu ovlivnit přijetí toho domu. Že vlastně pak ani úplně nezáleží tak na tom, jak ten dům vypadá pro to okolí. Ale o to, jak by reálně ta jeho funkčnost. No. S tím souvisí osazení dosahu, který vím, že by mohlo být lepší. Zadal jsem si do toho projektu nějaký parametry, postavil do konceptu, který jsem chtěl splnit, jakože je tam dvůr, do kterého se vstupuje, a že tam jsou nějaký plány v tom území, čili vyšší hmotu musím dát tady nebo podél ulice a tak. A prostě tenhle trošku možná moc tematizovaný vstup z toho tak nějak vybralo. Jsem si vědomý, že to není nejelegantnější řešení, ale prostě jsem to asi už pak jako neuměl s tím, co jsem si zadal, že od toho chci ty ostatní věci udělat líp. Vztah okolí, co by vytýkal Petr Pinkas, je pravda, že třeba jako z těch plánů, když to jenom to performuji, prostě není poznat, že tohleto tam není nakreslený, protože to nechávám úplně tak, jak je. Je tam tadyhle podél té krásovky je torzo zdi, vlastně jediný zbytek té plynárny, která tam stávala před stoletím. A za ním je hlídaný parkoviště Sanitek, výjezdní místo pro Prahu 3. A já jsem se rozhodl, že to je vlastně jako dobrý filtr od té zástavby, co je tady, že ho tam nechám. Zároveň jsem pak využil jako místo, kde si odkud můžu zásobovat tu věc a mít tam ty odpady a tak, prostě, že ty popelnice na místě, který je zamčený, je dostupný, nikdo se v nich nebude přehrabovat. Naopak ten předprostor té stavby jsem cítil, že musí být co nejvíc transparentní, otevřený a bezpečný. A zároveň musí mít nějaký smysl. A to, že tam to parkoviště stadionu vlastně předtím bylo, je potřeba, aby ten stadion parkoviště je to věc, která bude užitná prostě v každodenním životě toho okolí. A je prostě tam velká frekvence těch lidí, kteří tam budou parkovat, odjíždět a je to úplně přehledný, tak vlastně mi přišlo, že to je dobrý pro to osazení toho domu. Co se týče špinavých provozů, vlastně jak jsem zmínil teďka, tak zásobování je tadyhle zezadu přes zavírací bránu v té zdi bývalé. Že tady zásobuju tu kuchyň, která je pouze malá, protože prostě tohle není žádná restaurace, ale jenom vaří jednou za den kotel polívky, takže na to jako nepotřebuji žádný zvláštní skladovací prostory a nic. Že prostě jsem to navezl do kuchyně, tadyhle mám odpady, případně popelnice nějaký venku, který jsou chráněny do toho zdí a takhle to funguje. Je pravda, že odpady ze zbytku toho domu se nosí přes tu prádelnu, kterou vlastně jako dalo se si vyřešit, že by se tak zavřela ta chodba, byla by tohleto servisní chodba
ale zase bych se tak jako odřízl tu prádelnu, kde třeba můžu vydávat čistý oblečení těm lidem od toho zbytku. Takže to by asi určitě šlo nějak se s tím popasovat líp. Kontrolní místnost, co nemá kontakt s tím vnitřkem, je zcela záměrně, protože vlastně mně stačí, že ta místnost kontroluje jednak ten dvůr a jednak tu chodbu, a pak ta denní místnost už jsou v ní zazímí sociální pracovníci, kteří tam jako animují tu činnost těch lidí, takže tam už já úplně nepotřebuju tu kontrolu a vlastně asi ani nechci, aby to bylo úplně všude kontrolované v tom domě. Že nechávám prostě nějaký svobodný prostor. Lékaři mají vlastní oddělený vstup z prostého důvodu, a to, že do toho zařízení nepustí úplně každýho, ale musí souhlasit s nějakým řádem vnitřně, nesmí být pod vlivem umělých látek a tak. Což, kdybych to lékaře umístil někde za tím hlavním vchodem, tak by se mi to dost hrozně komplikovalo, že by vlastně člověk musel splnit všechny ty podmínky, aby se dostal k lékaři. To si myslím, že by nemělo být, tomu lékaři by se měl dostat úplně každý. Čili je to hlídaný tím, že prostě je k němu vstup až z toho dvora, který prostě třeba jako se zamče, a takže dá se to nějakým způsobem odfiltrovat, ale primárně je to určený pro každýho. Je to úplně minimální ordinace vlastně bez zázemí, z toho důvodu, že to nebude určitě stálý pracoviště, budou tam jenom docházet na nějakou dobu a potom si myslím, že si můžou převlít pohodlně na tom pracovišti a záchod mají svůj tady na chodbě. Co se týče TZBček, tak právě, ačkoliv to možná nevypadá, tak ty jádra jako sedí nad sebou v tom půdoryse, takže tohle jde. Co mi vypadlo, tak jsou tady ty modré věci, ale jako se vším jsem počítal a všechno by šlo svíct v rámci zdi nebo nějakého jádra, který jsem tam ale jako nenakreslil. No a poslední ten nosný systém, celý ten mrak je dřevostavba, čili je uspořádaná v rásteru 625 mm. A je moje chyba a vím o tom, že tady mi chybí vlastně v těch vizualizacích těch půdorysech nakreslených sloupky mezi těma okrenníma rávama, na kterých jsem se prostě úplně jako vykouřili z hlavy, že ani ty okna by tam takhle nešly, že natož ty bazníky, takže to je problém, o kterém vím. Pak vynesení toho horního patra je vlastně normálně sedí na tady těch průběžných nosných zdech, kde pak takhle jsou ty stropy, případně obousměrně, ta větší prostora má jako bylo třeba tou jídelnou. A vlastně tato zeď, která je trochu ustoupená nahoře, tak působí jako, že obrácený průvlak a je uložená vlastně na tady těch 4 nosných bodech. Ale zase prostě je chyba toho půdorysu, že tady ty zdi jsou stejně tlustý jako ty okolo, takže se není z toho čitelný, že to, co to nese. Takže to je reakce. Bylo řečeno, myslím, že váš pan profesor řekl něco, co bych asi možná neměl říct. Myslím si, že ty místa, kde se to dneska řeší, když jsem si vzpomněl, že to v Curychu je někde na letišti, na vedlejší, tam kdo přijde nákladáky, jsou kontejnery na sobě, takže to je nejenom utilitárnost, já myslím, že je to čistě i z kontejnerů postavený, že to je čistá modularita, hygieničnost, dokonce ještě daleko dál, než jenom normální utilitárnost. Tak to jenom, neznám to jinak, jo, pro utečence je to na letišti, tam, kde já mám tu kasárnu, tam všechno jsou to z takových věcí, znamená, je to na nějakých vedlejších místech společnosti a architektura sama je taková minimální. Ale, teď se budu se korigovat, když jsem v 80. letech začínal, tak první úkoly byly přibližně tohohle druhu. Já jsem zadal dokonce i v roce 90 na podzim, já to nevím přesně, tady jsem zadal domov pro Salvation Army. To už je o stupínek dál, než to, co máte vy. Jo, Salvation Army už
má svůj určitý jakoby náboženský cíl a jsou proto přes tu protestantskou dimenzi nuceni nabídnout vyšší stupeň, než se normálně dělá. Takže, ale byla jiná doba. My, když jsme se proto fascinovali jako mladí lidi, tak před náma byla postmoderna. Třeba tady byla Šrámková s tím domem na Václaváku a to prostě bylo všechno přeplácené, měl to lesklý materiály a blízkalo se to a mělo to vlaječky rosiánský a když jsme si pustili Sex Pistols, Michal si vzal černou mikinu, promiňte Michale, s kapucou, tak byla jiná doba. To byla jakoby, dokonce i v časopisech Harvard Architecture Journal, tam navrhujou diplomanti takový vozejček, co si ty bezdomovci sebou, tak nějaký mobilní domeček, co si vozejí sebou, si horod. Prostě dneska jsme trošku jinde. Promiňte, že to říkám, jsme moudřejší. Já si myslím, že to slovo moc architektury, že jste fakt hodně jako architekt pracoval na něčem, kde asi to patrně nebyl tak nutný, to je první, ale už bylo řečeno, tak to podepíšu. To druhé místo mě šokuje. Neznám větší rasisty, než jsou fanoušci fotbalu. A neumím si naprosto představit, podle toho, jak zastánci paníků v této zemi mluví o Romech, jak by tady asi měli mluvit o těch, co, no, ne, prostě to jsem zažil tady v tramvajích, co se říká tady lidem. Neumím si představit, že jste to zvolili správně, myslím, že jste to zvolili naprosto špatně. Jo? To myslím si, že co ty dvě skupiny se tam potkají, tak myslím si, že to, myslím si, že ty sociální pracovníci, která vás měla vám dát radu, vám měla si mladí muži, to je úplná blbost. Promiňte, teď jsem trošku zaskočil, já si myslím, že to místo je naprosto úplně mimo místo, říkáte vy. Tenhle klub žádný fanoušky nemá. To místo rozšířil. Já jsem bydlíval tady přesně v tomhletom domě poslední rokem. A to místo je potřeba rozšířit nejenom o Viktorku, ale o budovu odborových svazů. Tam šel, tam stojí. A o vysokou školu ekonomickou. Takže tomu místu je možný vytknout vysokou lukrativitu, ale úplně stejně tak, tato ulice vede prakticky skoro do geta. Takže ta ulice skoro getem už je. Je to, není to tak jasný a jednoznačný, ale nechci se k tomu nekoliv. Je to bojím. No. Já si myslím, že to místo jako má takovou hodnotu určitý zajímavý nedokončenosti určitého urbanismu, který tam má dneska nastavený určitý hrany a možnosti směřování a především nabídku určitý dokončenosti. A ta tam je zřetelná, prostě ty uliční čáry jsou tam nastavený, ten potenciál tam je a já moc nerozumím tomu, že byla vlastně vystřelená taková energie na dům, jako který nebude levný, protože jsme koukali na to řešení a ty na metr čtvereční si myslím, že to bude opravdu varda. Nakonec se jedná opravdu o drahou stavbu, protože to je podlažní, hluboký zakládání a poměrně složitý a pracní konstrukce, ještě to jako povrch a tak dále. Velká členitost, taky ty věci. Uskakování, kde nevím, jestli je nutné, aby to uskakovalo. V té situaci, kdy ta věc má být jednoduchá, tady tam architekt říkal, mluvil o kontejnerech, že vlastně jako ty předprostory jsou vlastně, ty prostory jsou hotové, jsou využitelné, jedná se vlastně o chytré skládání poměrně sofistikovaný jednoduchého materiálu. Tady to není, tady se prostě pracuje s perimetrů v čárách, který s městem nesouvisejí, s výškou, která s městem nesouvisí. Je to orientovaný v podstatě jak
někdo zmiňoval, jakým způsobem jsou vlastně orientovaný vstupy do takovýchhle zařízení, že vlastně jako určitý parky nefungují, protože jsou příliš otevřený, oni vlastně bydlejí tam, kde na ně není moc vidět. Vstupy jsou tam velmi tajný, jo. Prostě, když byste se chtěli kouknout do místa, kde bydlejí na stanici Vltavská, tak vlastně jako je to velmi zajímavý teda jako labirint, když se k němu člověk dostane. A pak vlastně jako tam objeví celkem veselý kluky, kteří si tam vařejí guláš a mají docela jako dobrý oblečení, jako oni jsou asi zřejmě nějak jako strukturovaní a tak dále. Takže městská struktura a návrh mi nesedí, nevím, dotaz na vás. Konstrukce, proč je volená taková a proč vlastně nebyla i nějakým způsobem kontrolovaná ta ekonomická úvaha. A třetí, proč je to takhle orientovaný a zda vlastně jako ta orientace na druhou stranu, vlastně, do toho houští, prostě jako chodit ještě přes jeden dvůr, proč to prostě jako nemá jako logičtější vstupy, jako když teda jste to zkoumal, tu složitost vlastně jako toho přibližování, nabližování se vlastně jako takové složitý sociální funkce. Vy jste úplně první, jestli mám zásadní problém. Já jsem opravdu mám problém, protože se to vyjádřil velmi krátce. Protože před vámi tady obhajovala studentka na téměř nezastavitelný parcele, velký objem bytový trh. A vy tady v mých očích na zcela luxusní parcele, kde mi řeknete, když o tom, že se určitě diskutujete, že ty nezastavitelnosti, vy řeknete, hej, nikdy nic nebude, to nezastaví. Tam byla plenárna, která táhla celou tu území. Protože byla zbodána souvisí s technologií. Se uvolnilo z nějakých důvodů. V každém tom činžáku naproti vaší stavbě podle mě žije takových 60 až 70 lidí, by to mělo 15 až 20 bytů, jak běžně a tam bydlí nahoře Vyřáku. Takže jen v dílce vaší fasády spokojně žije třeba 200 lidí, vy tam máte 30 a 30 na rozhled. Celý je to strašně salonní a z hlediska rovných šancí je to úplně nepochopitelné, ale úplně. A abych nebylo negativně, vlastně nemůžu nic říct. A tady v tom, já vždycky volím těch 200 lidí, prostě vždycky. Každý, kdo je na té ulici, když vyloučím jediný vážný důvod nemoc, jediný a plně akceptovatelný, tak každý má úplně svůj život a nějakou mírou toho důvodu, proč tam pobývá. A vy prostě tady měříte, že bych nespravedlivě, v mých očích, ale jako dost mě to pouzní celý. Protože to není po 30 leté, ovšem tom ostatním možným, co není díky tomu. A hrozně mi to vadí. A to tady dál, co je všechno předvedeno. Jestli máte raster 62 mm, tak já obecně jsem schopný vnímat bez tohohle. Celý ten standard v té věci, to, já nevím, já vlastně v takové společnosti stavím, bych chtěl žít, jako já co to můžu. Tak tomu vůbec nerozumím. My tu stíháme, ale furt ten stejný problém, když od rána, že to vlastně jsou dvě osoby, architekt, co navrhuje, a architekt, co dělá program. A teď se trošku říkám, to by měl zase někdo za vás udělat, nějaká instituce vám to měla říct, i ten pozemek zvolit a potom by jsme do toho neměli co mluvit. Musí to líbí, jak je to vlastní. No jo, to je ten ještě to je záliba, to je saloní záliba člověka, který ale program byl zadaný. Ale ona je to zamilovanost, to zpracování, excelentní. Já nepopírám, tu architektonickou zručnost, ne, tohle to je i prezentace, ta láska vlastně jako v té prezentaci, já vím. My jsme tehdy tady na té škole, to byla krásná škola, to je na Dřevem teď, jsme zadali Salvation Army, tak paní Šrámková, která ještě byla spoluzmoleně, říká, aha, a vy máte na západě rádi, tak mi to pošklí, co? Rok potom postavila ten dřevěný dům, takový ne? Takže kdybychom se bavili jenom o architektuře, a teď se furt, myslím, že spadáme furt jednou nohou do toho druhého. A máme trošku zase problémy, že na to jsme kompetentní. Takže když ten program je,
volej parcelu, tak můžeme protestovat jako občani a jako architekti. Sám zastavě a sám tam vlastně v místě, kde jako mohli stát velký baráky, tak vlastně jako tam staví, tak se vlastně tohleto místo na dalších 30 let zabetonuje. Jako takovýhle mě hrozně vadí, protože to je dobrá adresa, prostě abychom zaušťovali, tak vy jste řidič. Všechno to, co říkáte, toho si jsem vědom. Jak jsem si to takhle vybral? Jednak jistě co je použije jako negativní a to je jako pozitivní, že tenhle ten dům tady rozhodně není zamýšlený na věky, ale třeba 30-50 let. Momentálně je tam taková situace, že se tam těžko něco bude dít na té parcele. To bude 80. No. Já bych se postavil trošku za něj. Že to hřiště je podobný úrovni, protože tam vlastně taky jako mám pocit, nemá být. Nebo má tam být takový hřiště, nemusí. No tak nemusí, on si řekl, jakoby... Ale hřiště už tam je. Ale to hřiště tam je. Hřiště tam je. Pro relativizaci. Ne, že se tohle začne zastavovat ve chvíli, kdy tam to hřiště třeba už nebude. Hřiště tam je, potřebuje ke své funkci prostě nějaký prostor, který já tímhle jako neseberu úplně. A pohybuju se jako v jeho měřítku výškovém a jako myslím si, že prostě není možný na každý, nebo takhle, nebo je to možné, ale myslím si, že to je správně. Na každý místo, který pro tu typologii vybral, se dá říct. Tady by se mohlo postavit něco mnohem luxusnějšího, lepšího, ale o tom to je. Tohle je Rolls-Royce, který stojí nejdražší parkovací stán. Já vím, že jsme do školy, ale nechci to přesto poznat. No ale to je jako, vlastně nebudem zabíhat, ale... 30 lidí uvnitř, 30 lidí přistupů. No. Začíná se těma číslama, takhle strán je to umí. Jo. Ale jako to prostě pro mě jako pak není problém, že se tam jako nevejde 200 jiných lidí, to jako... A není to teda malý, nebo má to tu kapacitu dobře? Ne, ta kapacita je dobře, to vychází z té koncepce a v podstatě ona nás tak pohybuje u všech možných sociálních řízení od domova důchodců a tak těch 30 lidí je zhruba optimální skupina hlediska té práce sociální. A navíc, jakože to tam nedevalvuje tolik to okolí, že by se tam prostě... Není to kapacitní zařízení, no. Jako na vysoké škole možná to nemělo bych, ale my jsme vás chtěli mít jako inženýra, hygienika, sociálního pracovníka a asi jenom minimum mezi umakartem červeným a umakartem žlutým. Chápete? No. Protože si myslíme, že to je jediné rozhodnutí na této úrovni, tak nám to nevěříme úplně, že to je něco reálného. No. To je všechno. Prostě, a tím pádem třeba ta architektura se potom nedá posoudit, protože my myslíme, že by to ani neměla tolik být. Ne, o tom se určitě diskutovat, jo? Třeba, nebo to mi vytýkali Michal, že jsem prostě ty architektury do toho napálil moc. Opakujeme teďka už všechno, jenom je to snažíme se vám vysvětlit, že máme trošku problémy s argumentací. Na to, že bychom vlastně měli teďka tu architekturu posoudit a když dáme u ní otazník, tak potom ne. No. Takže funkčnost, kterou vám kolega tady popsal, to myslím, že můžete mezi sebou diskutovat, to je v pořádku. Konstrukce, asi fakt několik to stojí, by k tomu určitě patřilo, ne? Ano, vzduchotechnika, všechno možný, to všechno, ale potom ta komise je potom špatně složená, vlastně takovou práci. No. Ale naznačoval jsem vám, že když poprvé, že byla doba, že Aldo Rossi poprvé šel do McDonaldu, aby se podíval, co lid jí. Takže se na to podíval a teďka tam seděl Aldo Rossi a Giorgio Grassi a my malí takový pindíci všichni okolo. A ten Aldo Rossi říká, guarda il hamburger. Viděl to normální a dával to energii. To vydalo energii, on potom začal stavět najednou prostě úplně barvitě všechno, takže ono to může dát. Dneska vám děkujeme a sice možná známka nebude asi patně taková, jakou byste chtěl, ale aspoň doufám, že ta diskuze pro vás byla zajímavá. Moc krát děkujeme.